Praloží určitě. Máš to ale, jo? Jo. Musím, protože stejně nemám paměť. Dobra. Jsi vzal svůj nový telefon? Oli! Sam jsem. Na, a. Good boy. Come on, come on. Sammy. Good boy. Pasty! Come on. Pojď, honem. Hlavně, když je na vodítku, víš? Jo, ne zutulku, ale je... Jako no. Easy. Samson, come on. Good boy. Look at you.